A6, 25 000 euro, S-Lineu. Ten přední nárazník je na výměnu, ne? Ty kokos. Německý auta, no, brajchu prostě, se říká, jezděte na auto do Německa. Zezadu z boku ty pásky. Začím jenom je vytučený. Už 3/4 hodiny od té doby, co mi napsal. Já tady prostě stojím. Jako co tady mám dělat, sakra? Ano, ten běží hezky, není ucvakaný. Ty páčky mám hezky jako fakt vyleštěný. Je to hodně slušně. Dostali jsme svému 2000 euro, tak uvidíme, jestli se toho vyplatí nebo ne, no. Tak jsem dorazil na druhou prohlídku do města Kázel a vypadá to celkem tady vybydleně, musím teda říct. Tady je asi nějaký bazar nebo co, tady jsou ty auta, psal jsem mu na WhatsApp, že teda přijdu o trošičku dřív nakonec, protože jsem teda zrušil tu třetí prohlídku A4 a jsem tady na A6, tahle stojí ta modrá. Tak jsem celkem zvědavý, no, tam je jako různě na tom place poházený, jak vypadá to, kdyby ten bazar už skoro končil tady. Rovnou místo ještě a no, tak tady je to auto, no. A6, 25 000 euro, S-Lineu. Podívejte se na to, ty lidi. To vypadá zajímavě, no teda. To nevím, jak to asi bude možná rychlá prohlídka. Jako ten přední nárazník je na výměnu, ne? Ty jako, to jako nemohli vyměnit, nebo? To je zajímavý, no. Je to z roku 21, ne, je to 192 000. No, ty jo, tak to bude možná rychlý. Já to pošlu klientovi, jak to vypadá, že přední nárazník teda jako nic moc. Co tam na tom ještě bude? Tam když nějaká pojistná událost tam svítila, to jsme se dívali na CEBY, že tam něco svítilo, tak uvidíme, co tam přesně bude a tady ještě nějaký takový ten sejrej, tak kdyby to lakoval ještě tady něco, nevím, no. Takže tak, no, druhý auto tady to. Když člověk pěl na pneumatiky, jsou z roku 21, ale ten vzorek jako taky nic moc, to je maximálně na jednu sezónu. To si myslím, že v mokru už to fungovat nebude, jsou vlastně víceméně fakt na to minimum. Zadní kotouče, destičky, když se to podívá člověk, tak destičky ty už mají tak 20%, kotouče bych vyměnil, že mají milimetr hranku určitě, možná 2. Vepředu kotouče vidíme, ty mají tak 50% a hranka je tam taky milimetr. No, takže to je taky nepovážnou, jestli toho vyměnit nebo ne. Tak se vědět, co mi to řekne Němec, no. Já to tady aspoň opípám lakomírkou, než přijde a uvidíme, jak to bude vypadat, no. Ty to je něco, no. Jako, chápu, je to jedno z nejlevnějších A6, co tady mají vypodložený, to plastík, ty. Jako ten přední nárazník prostě, to normálně můj absolutně inzerát, že prostě přední nárazník je na výměnu, to není jako na přelakování. Je to přelakování OK, ale tohleto, to jako to nevím, to je prostě tady prasklý, tady kamerka vypasená, ty kokos. Německý auta, no, brajchu prostě, se říká, jezděte na auto do Německa. No, tady máme jaký ceskou kosmetiku, jo, to je taky docela hnus, ale jinak to auto zatím originální lak všude máme kolem 110 mikronů, 120, takže ani kroupy nejsou nic, skla originál, takže ten zbytek je dobrý, tak zezadu z boku ty pásky, ale ten předek, to vidět prostě nesmíte, no. Už tady jsem asi půl hodinky, no, čekám tady na pána, tyjo. Už jsem to proběhl lakomírkou, všechno, co se dá udělat zvenku, tak jsem udělal, no a koukám se tady na ostatní brka, co tu mají, no. Tady mají fakt úplně všeho chuť. Land Rover starý, CLKčko, Cčko, Volkswagen Up, Mazdička, no, jako jsem se díval, vždycky se díval na ty ostatní auta, abych věděl, co tady oni prodávají, no, tak jako, no, tak prostě, mají tady prostě fakt úplně, jak říkám, všeho chuť, no. MGčko, a třeba hezkou Kia Sorento, to mají tam vzadu, nějaké dodávečky, třeba ty benzínové Mazdy, 2 litrů, ty se taky hodně prodávají, no, taky jako dobrý. No, takže tak, no, tady čekám, tyjo, vidíme, no, chci úplně ze spoda na to auto a jako absolutně mě fascinuje jejich přístup, jako napsali do WhatsAppu, že je na cestě, už to za chvíličku bude. Bylo to ve 14:50, momentálně je 15:30, já tady čekám, koukám na to auto jak kokot, prostě, když tak řeknu, co mluvám. Ale jako co tady mám dělat, sakra? To je neskutečný ten přístup těch Němců, začíná to být čina horší, jako. Jedu na auto, teďkom jsem byl na Arteunovi, že jo, tam prostě tekla převodovka, to nevíme, dobíjel tam nějakou slevu, OK. Tady auto prostě s nárazníkem totálně off, prostě tady je úplně v hajzlu ten nárazník. Pán nekomunikuje, tady čekám, klient zaplatí prohlídku, aspoň abych měl nějaký výstup, něco, mám si domluvený na WhatsAppu, s ním komunikuju celou dobu, byl v pohodě, teďkom nebere telefony. Jestli tady nějaký 2 Turečci tady jezdili kolem mě, s jakýma, nevím, malýma autíčkama podobný jak tále ten Smartík, to tady prostě jezdil, dívali se na mě, nějak si telefonovali, jak já nevím, jestli zjistili, že jako nepřijede úplně nějaký, nevím, jak to mám ani nazvat, tak jestli tady přijde nějaký amatér a koupí to prostě tupě, slepě, ale já jsem tady přišel, koukám tady na to lakomírku, baterkovou, aspoň na co můžu, jsem si po to lehnul, to je jediný, co můžu a nic, tady dokonce chybí i zadní roletka v tom kufru. Ty vogo, to je něco, takže já tady prostě přijel jsem, jen tak klient zaplatil peníze, já se odjíždím, já tomu nerozumím prostě. Hotový tady, hotový. Začím jenom je vytučený. Už 3/4 hodiny od té doby, co mi napsal. Já tady prostě stojím, úplně zbytečně auta.
Pán už konečně po 3/4 hodiny čekání přišel, takže se konečně na to auto můžeme podívat. Asi takový jenom tady kryt motoru, se podíváme, jestli jsou nějaké netěsnosti. Zase když se díval, tak tam nebylo nic, naštěstí, tak to je v pohodě. Aspoň je to jediná věc, že to je studený motor, no. Já jsem teďka malou s klientem, moc se mu líbil ten přední nárazník, chce určitě nějakou slevu, tak jsem zvědavý, co mi tady pán nabídne. Tak jo, jdeme to nastartovat, jdeme si teda poslechnout aspoň ten start. Jako musím říct, že to je třeba hezky připravený, lepší než ten Arteon, jo. 192 000 na to. Jdeme si poslechnout ten motor. A jo, ten běží hezky, není ucvakaný, jako některý bývají. No, to běží hezky, to běží hezky. Jdeme se napíknout diagnostiku a koukneme se na živý hodnoty, na zaplnění DPFka, kde byly mazaný chyby a tak, to mě velmi zajímá vždycky. Jako teďka musím říct, že ten motor teda začal znít trošku divně. Ale vidíme, jestli to ještě uklidní, jestli to zahřeje třeba, no. Jako internet ty kilometry musím říct, že vypadá jako moc hezky, s tím nemám teda žádný problém. Je lehce jako odrbaný ten chromový dekor, ale to jako s tím není žádný problém, ale je to jako hezky připravený. Tady budu koukat na diagnostiku, i ty páčky jsou hezky jako fakt jako vyleštěný volant, absolutně bez nějakých jako škrábanců, to je všechno fajn. Trošku mě vadí teďkom ten chod motoru za teplo, jo. Mám to také ještě nahraju. Jo, slyšíte, že ten motor prostě nejede úplně hezky. Studený start byl pěkný, ale potom už to bylo trošku horší. Jo, teďka už to nezní úplně tak hezky. Uvidíme, jestli to trošku rozjede, jestli tam třeba rozvody nebo něco už takhle chrastí nebo ševelí. To ještě uvidíme, no. Doba vymazání paměti závad 22 000 km, jsem rád, že to aspoň tady někdo před náma nekamufloval. To je fajn. Tady vidíme zaplnění DPFka 54 gramů, z limitu 320 gramů, poslední regenerace 1 km zpátky. No, ty tady jsou v pořádku. Takový problém, že když otevřeme zadní kufr a pak ho zase chceme zavřít, tak nám nedobírá zadní zámek. Když zavřeme, tak můžeme jednoduše vidět, že tam prostě to nechce dovřít, protože se to hejbe. Jo, musí to samo dozavřít, pak je to už v pohodě. No, že to je taky takový problém. Teďko musím říct, že už ten motor fakt jako zní hezky, že už tam na tom není žádný problém, co bych tam slyšel. No fakt možná ta studena tam prostě mohla být v těch rozvodech nějaká vlhkost, to nechce ševelit, teďko mu to zní prostě fajn, jo. Tak tady stojí vždycky na tom bazaru, že o chvilku a teď je to dobrý, Tak jsem byl na projížďce, jako to bylo super, musím říct, že to auto řadí nádherně, je znát, že to auto jezdilo samý dálky, protože fakt to bylo jako hezky roztahaný to auto, fakt to táhne, musím říct, moc hezky. Oproti tomu, když jsem třeba kontroloval A6, myslím, že fakt nejsou zpátky, to byla spíš taková městka, vlastně byla z roku 2019, a je to možná nějakých 80 000, tak musím říct, že to nejelo vůbec jako tak hezky, jak toto, jo. Tady prostě to jede fajn, jako ten interiér není vůbec tak nějak dojebaný. I ten projekt nakonec je v pohodě, tyjo, sice nějaký možná tureček, nebo nevím, a to už v Německu prostě běžný. Ale docela jako dobrý jednání, takže jsem to zvědavý, mám ještě ukážu nějakou cestu, nebo nějaký záběry z cesty a uvidíme, co domíme s cenovkou, teď tam je cena 25 a já bych tam chtěl cenu tak 23, no, tak uvidíme, jako, protože fakt si myslím, že to tomu odpovídá. Už za ním jedu, to je Lamborghini, jak jsi říkal. Jo, škoda, že to nemá virtuální kokpit, to je škoda, mám vždycky rád, jako s tím virtuálem, že to tak jako vypadá potom takový honosnější, jako vypadá to potom líp, no. A má to docela zajímavou výbavu, má to vlastně 360 kamery, 3x S-Line, podvozek, sedačky, má to head-up display, nemá to vlastně adapták, má to klasický tempomat, lane assist. Ukážu nějaký rychlejší rozjezdy, dám plnej tady odsaď. Jede to hodně slušně. To fakt jde hezky, nejsou žádný jako vůle v řízení, žodovka hezky řadí, člověk dá plyn, hezky to je rozježděn, to dám plnej. Je to hezky to auto, musím říct, no. Jsem skončil projízdku A6, jsem si ještě nakoupil tady něco v Aldu, nějakou svačinu na cestu. No a je to takový diskutabilní, jestli do toho půjdeme nebo nepůjdeme, protože dostali jsme svého 2000 €, což je jako super slava na německý bazar, obecně jako 2000 € dostat dolů, to je fajn. Je tam teda spousta věcí, ať už ty pneumatiky, kotouče a ten přední nárazník, takže to musíme s klientem všechno dát do kalkulačky, probrat to, po to ještě budeme řešit a uvidíme, jestli se to vyplatí nebo ne, no. Případně
kdyby jsme do toho šli, tak jako za mě to technicky bylo v pořádku a pokud bychom do toho šli, tak jako nebude to že špatný určitě, protože to patří teď momentálně úplně k nejlevnějším A6 ve 3 litru. Neměl jsem z toho úplně špatný pocit, no. Akorát samozřejmě ten přední nárazník, prostě to, když máte o to za 600 000, tak nechcete mít prostě přední nárazník úplně zničený, že jo. Jáčkom startu, vyrážíme, mám cestu vlastně nějakých ještě 5 hodin, nebo jak dlouho. Přijdu domů něco po 9, takže nebude to hned, ale teď momentálně kolik? 5 hodin, no takže 4 hodinky cesty, ještě nějakých 400 km, 460. Takže mám tady svačinu s sebou a jdu si to užívat, jdu si to teďka všechno sníst. Děkuji, že jste viděli tady to videjko až do konce, budu rád za nějaké komenty, za like, odběr a sledujte mě samozřejmě na všech sociálních sítích, Instagram, TikTok, kde jsem jako daleko víc aktivnější než na YouTube. A v případě, kdybyste potřebovali mě využít, tak určitě mě kontaktujte skrze jakoukoliv platformu a já všude jsem a rád vám odpovím a pomůžu s jakýmkoliv problémem. Tak jo, mějte se hezky a od dalšího videa se mějte. Ahoj.